Go for it! Čistíči kamena! Posadí pár brnek! A Petr, chytá se za... A Pavel je na trati! Jsi měl taky připravit a radíme, můžeme? Tak Gleš! Zdravíme Ivanku. Já jsem trošku pátá. Radě nemůžeš. To, že patří mezi tu partičku lidí, který to byli z toho, že se ze mě stal alkoholik. Petře, můžeš! Petr Plantárek! Šiky Miky Munich! Celka je šestý čas druhý kole. Na to, že to je opět závodníků zatím, tak je to docela úspěch. To už si víme, že nejstarší. A nahoře je připraven Pavel Novotný. Rulet, radíme můžeš. Petra Novotnýho. Už jen! Čili není kužoka tam, máru, vole. Jo.